Ahojte, pojďte se mnou strávit den u koní. Tady jsem si nachystala lejdinku, vyčistila ji a už je tady nachysaná. Musela jsem vyzkoušet novou čabraku od Elias Ears a tady už jdeme do kruhovky. První jsem ji pořádně nechala uvolnit a potom jsme začali pořádně pracovat. Mám velkou radost, jak dneska pracovala. Opravdu se mi to moc líbilo, byla úplně šikovná. A potom už jsem ji zase nechala uvolnit, vykrokovala a tady už jsme šli domů. A tady nemám video, jak jsem ji čistila nic, ale tady jsem poprvé jezdila na doly. Není to perfektní, ale na první ježdění se mi to moc líbilo. Úplně byla skvělá, ničeho se nebála. Tady jsme dělali nějaké kruhy, poohýbali jsme ji. Tady už jsme pomalu končili, takže moc děkuji, že jste se podívali na tohle video. Budu ráda, když napíšete do komentářů, jestli chcete více takových videí. Ahoj!